Sešli jsme se, abychom poukázali na velmi zvláštní průběh soudního procesu s jedním z nás, s Pavlem Koblíškem. Při tragédii, ke které došlo před 2 lety, byl usmrcen střelnou zbraní mladý člověk a jeho bratr byl vážně zraněn. Vyšetřování případu ukázalo, že k této tragédii ale vůbec nemuselo dojít. Na základě výsledků velmi důsledného a pečlivého vyšetřování nakonec Krajský soud v Hradci Králové Pavla Koblíška osvobodil a jeho jednání klasifikoval jako nutnou obranu. Státní zastupitelství v Hradci Králové proti tomuto rozsudku na poslední chvíli podalo odvolání. Učinilo tak ale překvapivě a velmi nestandardním způsobem. Odvolání totiž podala úplně jiná státní zástupkyně, která se případem vůbec nezabývala, neúčastnila se vyšetřování ani soudních projednávání a ani neznala dobře obsah soudního spisu. Následovala tedy další soudní jednání, která zakončil letošní prosincový rozsudek u Vrchního soudu v Praze. Ten shledal Pavla Koblíška vinným z vraždy a odsoudil ho k trestu odnětí svobody na 15 let. Toto rozhodnutí Vrchního soudu nás šokovalo. Vrchní soud v Praze, stejně jako Krajský soud v Hradci Králové, totiž měli k rozhodování o vině Pavla Koblíška stejné podklady z vyšetřování a žádné nové důkazy dokazování Vrchního soudu v Praze nepřineslo. Závěry expertíz a znaleckých posudků, které vypracovali vysoce kvalifikovaní a zkušení odborníci a znalci z mezinárodně uznávaných soudních oborů, jsou pro Pavla Koblíška klíčové a dávají mu za pravdu. Státní zastupitelství v Hradci Králové i Vrchní soud v Praze je ale nepochopitelně zcela ignorovali. Mnoho podivných okolností tedy nasvědčuje tomu, že rozsudek Vrchního soudu byl zřejmě dopředu naplánován, aby splnil něčí zadání a objednávku Koblíškovy viny. Vyzýváme ministra spravedlnosti pana Roberta Pelikána, aby prověřil postup uvedeného státního zastupitelství a Vrchního soudu, aby rozkryl pozadí a zprůhlednil vazby mezi těmito institucemi a aby prověřil, zda jejich postup nebyl v uvedeném případě v rozporu s platnými zákony naší země. Kdo z vás by chtěl pomoci naši výzvu podpořit v její naléhavosti, může tak učinit tím, že pod ní připojí také svůj podpis, a to přímo zde, na tomto shromáždění u stolku s podpisovými archy. A není to podpis jako k tomu, že mi pak přijdou zabavit majetek, nebo tak dělat přes